Před kulturním domem Krakov v pražských Bohnicích se veřejnosti představila 20 organizací se zaměřením na zdraví a sociální služby. Radnice městské části Praha 8 tady totiž uspořádala tradiční osvětovou akci s názvem Den zdraví a sociálních služeb. A je to tak, že my na jednom místě představujeme poskytovatele sociálních služeb, kteří se zaměřují na nejrůznější cílové skupiny, seniory, děti, lidé s určitým typem onemocnění a nabízí jim vlastně to, co jim mohou nabídnout. To znamená, dneska krásně v klidu tady si můžeme obejít stánky, nabrat si informace, nabrat si materiály, v klidu se podívat na internetové stránky a případně ty organizace pak vyhledat osobně. Mezi organizacemi se ale vůbec poprvé představil také zástupce e-shopu Spokonožka, který, jak jeho název napovídá, se zaměřuje na zdravé nohy a chůzi. Na našem stánku si lidé můžou vyzkoušet různé ortopedické podlahy různých značek, jako e-shop, jako Spokonožka jediný nabízí 6 druhů těch ortopedických podlah. Pohromadě různé balanční pomůcky a můžou si zajít i vyšetřit, jestli mají ploché nohy nebo valgózní kotníky na vyšetření na podoskopu. Takže určitě, pokud budete mít čas, zastavte se u nás a paní fyzioterapeutka se na vás podívá. Organizátoři ale mysleli i na ty, jejichž zranění nejsou na první pohled vidět. Návštěvníci akce tu proto našli také stánek Centra psychosociálních služeb. My tady reprezentujeme psychiatrickou nemocnici Bohnice a její 3 sociální služby, což je terénní odlehčovací služba, centrum psychosociálních služeb a sociální lůžka. Jsou to služby zdarma pro klienty nemocnice i mimo ní. Svou práci a možnosti pomoci tady představila také organizace Drop-in. Na Praze 8 parkujeme s naší mobilní ošetřovnou každý čtvrtek od 12 do 4 hodin. Je možnost tam vyměnit i něční sety, plus poskytujeme poradenství, testujeme na infekční choroby, takže není problém, když někdo užívá ty návykové látky, přijít k nám a nechat se otestovat třeba nebo vyměnit ty sety. Akce pak nabídla i řadu preventivních vyšetření, jako například prohlídku mateřských znamének, kontrolu zraku nebo zdravého držení těla. Kristýna Svobodová, Televize Praha.